Dobrý deň, soudruzi. Dneska je na rade v našem poradenstve Sovětský svaz. Není to tolik, ale snad vám to pomůže. Takže tanky. Úroveň 1, BT, rýchly tank. Dobrý kanon. Dobrý nabíjení. T26, pomaly, něco přežije. T28, hodně členů posádky, hodně. Zajímavý číslo nábojů. Jinak ujde. Kanon taky není nejlepší, ale není ani nejhorší. SUčka. Skvělý vozidla. Skvělý kanon. Ale blbý pancír. Gas A. První dva nestojí za nic. Třetí již je dobrý a tohle jakoby Ostvin, který je dobrý. Zis 30. Skvělý tank. Dobrý tank. Doporučuju. Robí všechno. Ostatní silný. Velký kanon. Kanon slabší, ale silný pancír. Žádný pancír, silný dělo. Pancír dělo, parcen dělo. T28E. Můžete mít něco mnohem lepšího. Kafe 1. Nevypadá to tak, ale je docela mizerný. T50. Skvělý, dobrý stroj. Nějaký pancír. Dobrý kanon. Skautění. T34. Všechny vlastně. Dobrý stroje. ISK. Dobrý. KV85. Neprobiju. A tak dál s ISKama. BTR. Skvělý vozidla. Dobrý kanon. Pojďme na letadla. Máme tady pár dobrých bombardierů, ale hlavně dobrý bitevníky. Pardon. Ilyushin 2. Skvělý stroj. Dobrá výzbroj. Slabší dobrý bomby. SU2. Dobrý. PE3. Bombama ujde, ale mohl by být lepší. Útočná výzbroj ujde. Jak 2 kap. Stíhač letadel. Ale s bombama a mizernou obranu. SB. Malo bomb. Neupoužit. Nepoužívejte. I-15. Lepší nenajděte. MiG-3. LAG-3. Dobrý proti bombardérům. Letouny lavočka. K5. Skvělý proti stíhačům a tak podobně. Jinak jak jedna, když jsem mu neskúšel, taky ujde. Jinak bombardiery DB3. Ako? Něco to zdá. Má to 1000 kilovku a 500 kilovku. Dobrý stroj. P2. Slabší bomby. Útočná výzbroj. JR2. Nějaký bomby. Ovšem vlastně kopie Heinklu 111. Nedoporučuju. PE2 nezajímá nás. PE8 velká bomba. Big boom. Já ukázat.
Takhle samotná. A pokud se nemýlím, bude tady vzadu Stalin. Tak si počkáme. Jo, máme tu Stalina. Stalin, pokud tohle kupíte, Stalin vás bude sledovat. Jo, a já neukázal tu bombu. Hodně, v 50 kilovek. Nějaké tu nové, nějaké 100 kilové, nějaké 500 kilové, nějaké 250 kilové. Ale 5 tunová, silná bomba. Zničí hodně strojů. Já bohužel neskusit. A příště uvidíme Velkou Británii. Připravte se na nějaké pozemní stroje a na nějaký Hurricane a Spitfire. A Moskýta. Takže u dalšího videa nazdar, soudruzi.